Pořád se mi hrozně líbí a mám smysl, si myslím, pro legraci a pana Krause mám rád, tak uvidíme, jestli nám to bude chlapat. No, já si myslím, že hlavní tématem budou zvířata. Nebo co se týká kolem zvířat, tak to si myslím, že bude stěžení. No, já jsem spíš zvědavý takhle, když spolu budeme jako komunikovat, jestli to mi to vyzní úplně stejně, jak mi připadá v té televizi, nebo tady, když to spolu budeme vlastně naživo, jestli to bude něco jiného, jako abych si to pak porovnal. Těším, ale přiznám se, že jsem nervózní.